Les amis, vítám vás u nového videa a tohle už teda bude konkrétně druhý díl série, která se stala velmi úspěšnou a co jsem ani nečekala a ani nedoufala, a to jsou mé rozečtené knihy. Ještě než s videem úplně začnu, tak jenom takhle na úvod vám chci sdělit, že 6. října, jak už jistě víte, se bude konat Humbug v Kongresovém centru v Praze. A první autorkou je teda Sara Rášová, o které jsem vám říkala, myslím, v minulém videu, nebo v tom předminulém. A druhým hostem, který tam bude, tak bude Claudie Grejová, která napsala 1000 kousků tebe. Tudíž pokud se tuto knihu nečetli, vydalo ji nakladatelství Kubu, tak si určitě přečtěte, abyste měli možnost si tu knihu pak třeba i podepsat, protože já se teda na ní ještě nečetla, ale už se na ní také za chvilku vrhnu, tudíž doufám, že se na tom Humbug Festu uvidíme a já už to nebudu dál okecávat a jdeme na věc. První knížku, kterou tady mám, tak je Mechanický anděl ze série Pekelných strojů od Cassandry Clareové. Tuto knížku už jste mohli vidět v mém předchozím videu, kde jsem si ji právě kupovala na Světu knihy. A prakticky, jakmile jsem přišla domů, tak jsem ji začala číst, protože mě něčím hrozně zaujala. Já se musím přiznat, že vždycky, když začínám číst nějakou novou sérii, tak mám problém s tím, že občas autoři neumí správně uvést čtenáře do děje a i poměrně podle mého názoru je velká chyba, když prostě jsme na stránce 300 a stále ještě nevíme, jak ten svět vlastně vypadá nebo ho nějakým způsobem nechápeme. Tady se mi na tom líbí, že vlastně nic takového není, do toho děje jsme pomalu, sice pomalu, ale jsme do něho vtahováni společně s hlavní hrdinkou, která také o tom světě nic neví. A to se mi na tom líbí, že ta kniha má hrozně velký spád. Jede to fakt jako rychle. A i když jsem na nějaké 40. 50. stránce, tak spolehlivě prostě můžu říct, že mě ta kniha baví a je to prostě fakt hezky napsané. Je to teda první knížka, kterou čtu od Cassandry, ale já jsem se teda rozhodla, že začnu těmi Pekelnými stroji. A zatím to teda vypadá podle mého názoru velmi dobře a těším se, až to dočtu, protože to bude jistě velmi brzo. Druhou knížkou, kterou tady mám, tak jsou Renegáti od Marisy Mayerové. Od této knize jste určitě už zajisté všichni slyšeli. Na jedné straně máte renegáty, což jsou vlastně kladní hrdinové, a na druhé straně máte anarchisty, kteří byli sraženi, vlastně svrženi, jejich vláda trvala několik desetiletí a za jejich vlády vlastně docházelo k celému rozpadu, lidstvo se mělo příšerně, všude byly nemoci. Tudíž renegáti je porazili a přišla nová vláda. Hlavní hrdinkou je Nova, která teda je anarchistka a která se snaží svrhnout ty renegáty, zase naopak. A já se musím přiznat, že tady tu knihu si absolutně všichni zamilovali a já jsem na nějaké 140. stránce a stále tu knihu nemiluji. Nevím, jestli to je tím, že jsem od toho měla hrozně velké očekávání, a nebo prostě jenom tím, že mě ten svět nepřijde až zas tak originální, jak bych asi čekala. Bude to asi tím, že jsem dočetla Prohnilé město, které napsala Bardugo, a tam vlastně hlavní hrdinové byli také záporáci a ti měli tak absolutně jako úžasné vypracované ty postavy a všechno bylo tak jako do detailu, že vlastně teďka když čtu tu Marisu, která teda má také hlavní roli, by se dalo říct, ty záporáky, tak mě nějakým způsobem přijde hrozně takový jako nepropracovaný, umělý takový, že prostě mi hrozně dlouho trvá, než vlastně si k ním najdu nějaké té sympatie. Naštěstí, co musím říct, je tak, že hlavní hrdinka Nova je mi sympatická a i hlavní hrdina z těch renegátů je mi též velmi sympatický, což si myslím, že je poměrně docela důležité samozřejmě, ale je trošičku škoda, že ty ostatní postavy tam nejsou do toho nějak více zapojeny, jak bych asi já chtěla. Ale nevzdávám to, dočtu to a rozhodně to asi bude patřit mezi mé oblíbené knihy, ale jak říkám, asi jsem byla prostě připravena na nějaké hrozně velké boom, které tam zatím není, ale vzhledem k tomu, že to má něco kolem 600 stran, i když se to nezdá, tak je možné, že tam to velké boom teprve ještě přijde. Poté tu mám ještě dvě knihy, co se týče povinné četby, a o nich jenom teda krátce a stručně. První z nich je Zločin a trest od Dostojevského. Pokud jste tuto knihu nečetli, tak ani nevím, jestli bych vám ji doporučovala. Vlastně Dostojevský se bere jako zakladatel, nebo jeden ze zakladatelů psychologických románů, tudíž tohle je opravdu velmi psychologické a docela velmi zajímavé promyšlené. A já bych jenom v stručnosti vlastně řekla, že to vypráví o muži jménem Raskolnikov, což je mladý student,
který se pro peníze rozhodne vykonat vraždu. A pak vlastně zde se nastává otázka, vzhledem k tomu, že on se považuje za morálně vyšší bytost a ty, které zabil, považuje za morálně nižší, nebo považuje za ty nižší bytosti, tak jestli vyšší bytost může zabít nižší bytost a jestli to je opravdu správně. Mně se to popravdě docela dost líbilo, protože Dostojevský je takový ten druh spisovatele, co vás uhraničí tím jeho stylem, a i když teda tato kniha je zhruba z nějakých 60. let minulého století a nevím, jestli v té době neznali, co to znamená odstavec, ale těch odstavců tam moc není, tudíž jsou to většinou poměrně dlouhé pasáže, tak i tak kniha se mi velmi líbí a jsem teda se docela na začátku a i vím, jak to skončí, ale líbí se mi to. A pokud hledáte nějakou povinnou četbu, třeba takovou těžší nebo ty psychologické romány, tak si myslím, že tohle by určitě vás mohlo bavit. No a teď se přesuneme ještě teda trošičku, zůstaneme v té povinné literatuře. Nicméně se dostaneme k autorovi, který psal takové sci-fi romány. A to je konkrétně Jakub Arbes a jeho romaneta. Já tady těch romanet mám 5 a rozhodla jsem se, že si první přečtu svatého Xaveria, což je vlastně obraz, který se nachází v chrámu svatého Mikuláše na Malé Straně v Praze. A já jsem si teda i ten obraz jako vyhledala, abych viděla, o čem je řeč. A mně se to poměrně docela dost líbilo, když se nám o tom vyprávěla paní profesorka ve škole, protože to má být něco na způsob detektivky a právě takové historické detektivky, že hlavní teda představitel je ten obraz a podle něho vlastně se jako zjišťují nějaké informace. Což mi se hrozně líbí, já mám takhle ráda knihy od Umberta Eka, po případě od Dana Browna, kteří jsou právě založené na tom, že píšou o nějakém činu, který byl spáchán, a různě se tam jakoby teda řeší, kdo to udělal nebo proč. Je to prostě taková detektivka, ale taková detektivka, kde potřebujete mít spoustu indicí, potřebujete znát spoustu věcí. A tohle by mělo být na ten podobný způsob, tudíž se na svatého Xaveria velmi těším a popravdě mě to docela dost baví. Ten jazyk není ani vůbec takový, že by byl těžký, jako třeba u toho Dostojevského, kde se teda ještě použijí výrazy, ale je to z roku 2007, tudíž už ta čeština je taková opravdu jako je dnešní, i když je to ještě sem tam takové, no, jakože člověk musí nad tím přemýšlet, ale líbí se mi to, takže uvidíme. A poslední knihou, kterou teďka čtu a kterou teda jsem si asi ze všech těch zatím zamilovala nejvíce a čtu ji opravdu jako už hodně, to znamená, že jsem odložila ostatní a čtu ji fakt pořádně, tak je Prokleté dům Prokleté domovy od Bena Aaronoviče. Je to teda konkrétně čtvrtý díl, ano, čtvrtý díl ze série Petra Granta a jeho dobrodružstvích. Tohle se mi strašně líbí, protože je to zase detektivka, moderní detektivka z prostředí teda Londýna. Je to v dnešní době, v dnešním světě a jsou do toho zapojena kdy vlastně Peter Grant vyšetřuje vraždy, a které byly spáchány nějakým kouzelníkem. Mně se ta kniha hrozně líbí, protože je to napsáno v ich formě a on to má, Peter, něco takovým způsobem vlastního deníku a ten humor je tam absolutně skvělý. Prostě je to taková detektivka, u které teda není to určitě pro jako menší nebo mladší, ne menší. Je to prostě fakt detektivka, kde i se řeší různá témata. Ta četba je poměrně dost složitá, používá tam spoustu výrazů, které, ať už jsou to nějaké technologie, fyzika, chemie, tudíž já ani většinou moc nevím, o čem se mluví. Popřípadě nějaké různé stavby tam taky hodně popisuje. Ale je to velmi zajímavé, protože pořád je to detektivka s nádechem té fantasy, což já mám poměrně dost ráda, ale nacházíme se v moderním prostředí a to málo kdo umí tak hezky napsat jako Ben Aaronovič. Tudíž tady tu knihu dočtu velmi brzo, čte se to opravdu samo a zároveň se mi teda líbí, že vlastně on v každém tom díle putuje dál a ty postavy se jako nabalují a pokračují s ním tím příběhem. Tudíž to není o tom, že by prostě to bylo oddělené, že by každý řešil jenom jeden případ za druhým, ale že ty příběhy doslova se navzájem prolínají a souvisejí se spolu. Takže to by bylo pro dnešek všechno.
Doufám, že získáte třeba nějakou inspiraci z knih, které teďka čtu a které doufám, že brzo dočtu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa.